Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešního webináře. Vysíláme z LutherOne. Vidíte, že je krásný den. Obsadili jsme kancelář našeho CEO, takže na příští hodinku tady bude bezprizorně bloudit, ale určitě to dneska bude stát za to. A my v LutherOne pro vás chystáme webináře pravidelně. Snažíme se přinášet speakery, kteří mají velkou přidanou hodnotu a já si myslím, že dneska se to povedlo naprosto bez zbytku. A proto bych tady rád přivítal Petru Slabou, která je HR ředitelka Simex Group. Dobrý den, Petro. Zdravím, krásný ráno všem. Tak a máme tady Báru Daňkovou, a to je naše People Science direktorka, která teď stojí ve stejné místnosti jako já, je tady kousíček vedle mě a taky ji dneska vítám. Dobré ráno všem. Super. Dnešní téma je poměrně těžký, takže já nebudu dlouho zdržovat, ať na něj máme co nejvíc času. To téma je střední management a konkrétně v kontextu toho, proč nám občas brzdí změny a hlavně, jak bychom to měli změnit. A tu prezentaci, kterou si pro vás dámy přichystali, nám teď Bára nasdílí. Já se odeberu ze stage, ale zůstanu tady s váma a tímto předávám slovo. Díky moc. Já se jdu pouštět do sdílení. Poprosím pak jenom Martina, abys mi dal zpětnou vazbu, že vidíte všichni prezentaci, kterou mám připravenou. Tak je to na dobré cestě. Já ještě využiju ten čas a trošku vás seznámím s tou platformou, na které teď jsme. A když se podíváte napravo, tak uvidíte chat a uvidíte možnost pokládat otázky. My budeme moc rádi, když tuhle možnost dneska využijete. Můžete se ptát kdykoliv a pro ty otázky můžete i navzájem hlasovat a ty nejlepší na konci dámy odpoví. A já to budu moderovat. Prezentaci máme nasdílenou, Báro. Děkuju. Vypadá to dobře, takže já předávám slovo. Ještě možná taková technická drobnost, pokud byste potřebovali prezentaci vidět ve vyšším rozlišení, tak vpravo nahoře na tom obrázku prezentace si můžete zvětšit její zobrazení, tak abyste ji viděli jako větší a mohli číst i texty, které tam jsou. Tak a pojďme na to. Já když jsem přemýšlela, jak vlastně odstartovat tu naši dnešní debatu o středních manažerech a o tom, jak moc brzdí změny, jak moc vlastně ne a jak je zapojit do změn, tak jsem to chtěla na úvod stvárnit nějakou jednoduchou metaforou a když jsem si promítla různé rozhovory a koučování a setkání se středními manažery, tak to, co mě napadlo, tak byly takový pevní, stateční, odolní rytíři ve zbroji, kteří strojí a čelí nějakým nástrahám a nepřátelství zvenku. No a my po těch statečných rytířích chceme často, aby prodávali nějakou vizi, projekt, novou myšlenku, která ale z jejich pohledu někdy může stát teprve jako za tou zdí, před kterou oni všechno brání. A to, co oni v té chvíli vlastně prožívají, tak si říkají, my jsme ti ochránci, od nás se očekává výkon. My musíme dodávat, a to bez ohledu na okolnosti. Takže výkon, nějaká stabilita pro naše týmy a jistota, ať se děje, co se děje v těch změnách, tak to je přesně to, co se od nás chce. To je naše role. No a pojďme pryč od metafor. Samozřejmě my dneska nebudeme mluvit jenom o metaforách. Já jsem si pozvala Petru, protože bych moc ráda, aby jsme tady měli zkušenost z praxe týkající se změn. Zároveň pro vás máme připraveny nějaká data a grafy a nějaké zajímavosti, které jsme našli u nás v datech. A proč právě Petra? Protože my se s Petrou známe více než 20 let, i když teď nevím, jestli to vlastně vůbec takhle prozradit. Promiň, Petro. Ale vlastně tím prosím i na sebe. A ty jsi pro mě vždycky byla stělesnění, odvahy a toho jít čelem do změn, do obrovských změn. Vlastně před těma 20 lety jsem tě zažila, když jsi přesvědčila management pro megaprojekt, ve kterém desítky lidí procházely, manažerů, korporátních obchodníků procházely assessment centry v době, kdy to vlastně ještě nebyla nijak moc známá metoda, spíš se tak jako začínalo. A ty si je přesvědčila, získala a všechno to proběhlo skvěle. Pak jsem tě zažila, když jsi byla u fúze bank, kde se slučovaly nejenom firmy, ale firemní kultury,
kde si vlastně stála u toho, jak ze 2 bank udělat jednu a ještě navíc si provázela manažery změnou tak, aby oni je zvládli a hlavně, aby je dokázali tou změnou provést i své týmy. No a v posledních letech se teď potkáváme především v OREA, kde se ti povedlo získat všechny manažery pro to, aby pracovali s průzkumy kontinuálními, což taky není úplně jako jednoduchá disciplína. No a konec konců vlastně, kromě toho, že jsi HR ředitelka, tak máš i vlastně roli lídra transformačního HR, což podle mě jako vlastně stělesnění toho, že ty jsi ten nositel změn. Když si to takhle promítneš tu svoji historii a praxi a všechno, co máš za sebou, co ty považuješ za největší změnu, nejzásadnější, nebo prostě tu nejdůležitější, u které jsi kdy byla? Já děkuji moc, Baru, za slovo a ještě jednou tady vás všechny vítám a doufám, že to dnešní setkání a dejme tomu moje nějaká pracovní zkušenost vám přinese něco zajímavého k uvažování. Já teď se trochu pířím, protože to, co si vyjmenovala, zní tak jako velkolepě, ale vlastně, když to vezmu, tak ty změny byly opravdu velké a mě hrozně bavilo na nich pracovat, protože transformace, změna, její dobré přijetí, její akceptace a následně teda úspěch, který by ta změna měla přinést, tak je vlastně to, co mě v tom HR jako baví nejvíc. A abych odpověděla na otázku, ty se ptala na to, která byla úplně největší a tam se vlastně nedá sáhnout nikam jinam, než do historické, úplně jedné z pomalu prehistorických vzhledem k dnešku zkušeností, a to byl Český Telekom, do kterého já jsem nastoupila v době, kdy to byl vlastně ještě státní podnik, měl 5 odštěpných závodů a 26 000 zaměstnanců. A když jsem z něho po 4 letech odcházela, tak to byla vlastně moderní jako holdingová organizace s funkčními 3 divizemi a těch zaměstnanců bylo 12 000. A na té změně se vlastně tehdy podílela jako parta lidí okolo 30, kterým byla dána možnost nebo byla dán prostor pro to, aby tu změnu ve spolupráci s konzultantskými firmami realizovali. A ta změna byla opravdu obrovská. Nebylo to jenom o samozřejmě nějaké efektivitě díky tomu snížení počtu zaměstnanců, ale bylo to především o nalezení moderního formátu pro tu firmu, jak by mohla úspěšně, ekonomicky a efektivně fungovat. A to si myslím, že je opravdu jako nezapomenutelný. Taky z těch zkušeností čerpám do dneška. To věřím, protože to vlastně není ani změna transakční, tam vlastně to šlo o to, že ti lidé najednou museli změnit mindset, uvažování, postoje k práci, což podle mě je to nejtěžší, čeho jako můžeš dosáhnout. No a když si takhle promítneš ty své zkušenosti se změnami, tak sdílíš se mnou tu představu těch manažerů jako statečných, hrdinných rytířů, kteří bojují za to, aby zachovali výkon a byli pro ty své týmy zdrojem jistoty, nebo máš tam jiný pohled? Já se přiznám, že to je trošku triky otázka. Já jsem si dokonce s Bárou validovala před dnešním workshopem, jestli můžu odpovědět tak, jak to opravdu cítím, abych nesklamala nebo nenarušila ten webinář. Ale já upřímně tu roli middle manažerů, pokud se s tou skupinou jako nesmírně důležitých lidí v té firmě nic nedělá, tak vidím naopak jako poměrně výrazně jako negativní až destruktivní. Jo. A myslím si, vzhledem k tomu, že na těch middle manažerech stojí vlastně úspěch společnosti, protože to vedení si bez těch middle manažerů a bez samozřejmě zaměstnanců, kteří jsou těmi middle manažery řízený, tak si všechny svoje nápady, myšlenky může prostě strčit za klobouk, protože to nezrealizujou. Ta parta těch 5 lidí v představenstvu nebo v executive committee nebo kdekoliv jinde prostě tu změnu neudělá, pokud nepřesvědčí celou tu skupinu po celou. A myslím, že to firmy často zanedbávají. Takže middle manažeři z mého pohledu, pokud se s nimi nepracuje, nekomunikuje, nemotivují se, tak mohou být velmi destruktivním článkem jakékoliv změny. A v případě, že se to udělá dobře,
tak pak mohou být naprosto zásadní nebo mají 100% naprosto zásadní roli pro to, aby ta změna fungovala, aby ji ti lidé pod nimi přijali a aby se to převalilo v očekávaném čase a kvalitě. Jo, naprostý souhlas. To vlastně je to, proč dneska tady jsme, i si říct, jak to udělat, aby se s nimi pracovalo, aby tu změnu přijali a podpořili ji. Aby jsme se nebavili jenom... Pardon? Jenom větu jsem chtěla dodat. Oni jsou ve strašně těžké roli. Ze zhora jim padají příkazy, ze zdola mají zaměstnanci často složitý pocity prostě v souvislosti se změnami, s motivovaností, s tím, jak se v těch firmách cítí. A oni jsou vlastně uprostřed té bitvy a myslím si, že proto na ně musí být upřena maximální pozornost. Jednoznačně. Aby jsme se nebavili jenom, jak vnímáme my dvě manažery střední, tak jsem poprosila naše kolegy z data týmu a oni mi vytáhli bubliny. Jenom krátce, co jsou bubliny. Máme jeden z modulů v platformě, velmi oblíbenou, jednoduchou, atraktivní zpětnou vazbou formou takových bublin. Bublinama můžete ocenit lidi kolem sebe za nějaké chování nebo vlastnosti, které u nich vidíte. A tak jsem poprosila kolegy, aby mi vytáhli, jakých 15 nejsilnějších bublin mají střední manažeři. Jinými slovy, co o nich říkají lidé kolem nich. Tak to za chvilku uvidíme v té levé bublince, ty nejvýraznější vlastnosti. Těch bublinek je nebo ne až, je dokonce víc než 250. A my tady uvidíme těch 15 na žebříčku nahoře. A zároveň mi kolegové vytáhli, v čem vlastně jsou střední manažeři ostatními hodnoceni, oceňování víc než ti řadoví výkonní lidé. V čem jsou vlastně jedineční. A to je ten oval vpravo, v čem jsou silnější. A nám se tady teď postupně objevují ty bublinky, to je to, co o nich tedy říkají lidé, jejich kolegové, podřízení, manažeři, další lidé, s kterými se potkávají. A vidíme vlastně, že mezi těmi nejvýraznějšími vlastnostmi středního managementu nebo lidí ve středním managementu je takový mix témat, je tam několik bublinek týkající se spolupráce, ochotný, přátelský, týmový hráč, spolupracující. Zároveň tam vidíme dvě, které se týkají komunikace, což samozřejmě má velkou důležitost pro komunikaci změn, pozitivní a komunikativní. Máme tam dvě výkonové bubliny, pracovitý, schopný, zdá se, že pro své lidi jsou vzorem v tom odvádění výkonů. Pak tam máme takový zhluk modrých bublinek, většina z nich je v tom průniku, to znamená, že patří nejenom mezi těch 15 nejvýraznějších, ale zároveň jsou to ty, kterými se odlišují od lidí, kteří nemají manažerskou roli. A to je upřímný, férový, zkušený, profesionální, řešící problémy a zodpovědný. No a vpravo, společně s jednou bublinkou dole podporující, se nám vykreslila celá řada takových zhluk bublin, které jsou typické pro manažery. Jsou to bubliny, které spadají do oblasti řízení lidí, lídr, vedoucí, řídící, motivující, vzor pro ostatní, zaměření na lidi, organizující, koordinující, koučující a podporující. Takže vlastně tady vidíme, že v zásadě lidé říkají, naši manažeři jsou ti lidé na správném místě, mají výrazně víc než kdokoliv jiný manažerské kompetence a zároveň se nám tam trošku jako vykreslují ti rytíři. Zodpovědní, féroví, přátelští, pečující o ten tým. Takže ta potřeba dát tomu týmu nějakou stabilitu, jistotu, být pro něj tím, kdo vede své lidi, ať se děje, co se děje, tak to z těch bublin se nám tam vykresluje mezi těmi top vlastnostmi. Ale zajímavé je, že máme tady za chvilku uvidíme jednu bublinu, kterou se nejvíc liší střední manažeři od top manažerů a vyšších manažerů, a to je strategický. Jo, to vlastně mají málo na to, že jsou manažery, tak oproti těm lidem, kteří jsou na těch vysokých manažerských pozicích, tak tu bublinku strategický dostávají mnohem méně. A to je možná právě i to, co potom jim může chybět v komunikaci změn, že se na ty změny spíš dívají z pohledu těch svých týmů, z pohledu toho, co to znamená pro mé lidi. Méně potom už akcentují ten pohled, co to vlastně je z pohledu firmy, dlouhodobého výhledu, nějaké strategie. No, aby jsme se nedívali na to jenom z pohledu okolí, jak jsou vnímáni střední manažeři tím mějškem, tak pojďme se taky podívat, co oni sami říkají. Tady máme data z dalšího našeho modulu, to je průzkum, kontinuální průzkum zaměstnanecký, ve kterém my se ptáme na celou řadu témat.
Já jsem vytáhla jenom pár grafů, nechci tím nějak dlouho zdržovat, spíš chci poukázat na nějaké zajímavosti. A jsou to grafy, které se tematicky vztahují ke změně a k řízení změny. To, co my obvykle vidíme, tady vidíte vlastně ty počty, je to za loňský rok, je tam necelých 30 000 zaměstnanců v tom vzorku zohledněném, přes 3 000 středních manažerů a necelé 2 000 top a senior manažerů. A to, co typicky my vídáme, když procházíme data, takový obrázek, kdy většinu těch ukazatelů hodnotí o něco níže výkonní lidé, to je ta zelená, světle zelená křivka. Výše obvykle hodnotí střední management, tak jako to tady vidíme povětšinou u strategie, no minimálně u těch prvních 2 otázek. A nejvýše hodnotí top management. To je v pořádku, takhle to vlastně má být, protože ve chvíli, kdyby top management naopak byl nejkritičtější, tak to pro tu firmu může být velmi rizikové. Představte si top manažery, kteří nejsou v pohodě, může toto firmu hodně rozkývat. Takže to je správný obrázek. A samozřejmě ve chvíli, kdy my vidíme něco trošku jiného, nějaké anomálie, tak to vzbuzuje minimálně zájem a snahu to interpretovat. A tady, když se podíváme na otázky, které se vztahují ke strategii, tak vidíme 2 zajímavé anomálie. V otázce vidím souvislost své práce s tím, kam a jak společnost jako celek směřuje, tedy vlastně jdu za strategií. Střední manažeři hodnotí mnohem lépe než všichni ostatní. Tedy oni sami mají pocit, že ano, jdu za strategií, vidím souvislost toho, co já dělám a co dělá můj tým s naší strategií. A pak je tady druhá otázka, kde se nám najednou zase to pořadí výrazně promíchalo a najednou nám spadl nízko top management. A je to u otázky lidé kolem mne věří strategii naší společnosti a jdou za ní. Takže tady máme takový zajímavý paradox, kdy střední management říká, ano, my za tu strategii jdeme, my věříme, my vidíme tu souvislost, ale top management to navenek nevidí. A z různých důvodů. Může být daleko, může mít jenom nějaké informace, anebo prostě jenom střední manažeři tu svou práci a to, že jdou za strategií, neumí komunikovat a je to vlastně jenom jejich vnitřní pocit. No a vedle máme otázky, které se vztahují k top managementu a tam máme jednu zajímavou anomálii, to je vlastně v té poslední části. Členové nejvyššího vedení jednají navzájem konzistentně a jejich rozhodnutí jsou v souladu. To znamená, střední manažeři míň než jejich podřízení a míň než top manažeři mají pocit nějaké konzistence ze zhora, což samozřejmě ve chvíli, kdy mají komunikovat změny, pro ně může být velmi těžké. Ano, chci jít za strategií, vidím tu souvislost, snažím se, ale v té samotné rétorice potom najednou může být pro mě těžké, co mám vlastně komunikovat, protože členové top managementu na to mají na některé věci různý názor. Já mám mimochodem s tím osobní zkušenost. Před pár lety jsem v roli top managementu dostala tuhle zpětnou vazbu spolu s kolegy a nás to samozřejmě mrzelo, a tak jsme šli za lidmi a ptali jsme se, v čem vidí tu nekonzistenci a oni vlastně nám řekli, no my vidíme někdy, že máte různý názor, že vlastně se hned neshodnete, že chvilku jako se dohadujete. A tohle pro nás bylo zajímavé, protože my jsme to dohadování nikdy nevnímali jako konflikt. My jsme to vždycky vnímali jako nějaký funkční střet názorů, ze kterého vzejde ještě lepší názor. A když jsme se to snažili takhle s lidem pod námi vysvětlit, tak oni řekli, OK, tomu rozumíme, ale tak si to dělejte někde za zavřenými dveřmi. Jo, my nepotřebujeme vidět, že se dohadujete nebo že na něco máte odlišný názor. Tahle diskuze je asi relevantní, ale udělejte si někde prostě mimo nás a za námi už přijďte s jedním jasným, hotovým názorem. Což pro nás bylo hodně poučné a může to být možná jedna z věcí, která je také důležitá při komunikaci změn, aby cokoliv, co ještě je živé a tvoří se odehrálo za zavřenými dveřmi a ta komunikace potom směrem do firmy byla opravdu jako jednotná. Jenomže vlastně to, co se nám někdy může dít, že my máme nějaký záměr, chceme jít za strategií, chceme být jasně komunikovat, ale ten efekt, to, jak to dopadne, může být někdy jiný, než jsme si představovali. No, takže je vždycky důležité si vyžádat i zpětnou vazbu, jestli to tak je, jestli se nám to povedlo, jestli je to srozumitelné, jestli je to vidět. Druhé 2 grafy, které jsem vybrala, tak jsou už hodně týkající se změny a toho inovace a učící se organizace. A tady máme také pár zvláštností. První mě zaujal tady vysoký rozptyl v otázce, jsem motivován přicházet s nápady na zlepšení. A
tady vidíme, že top management je výrazně více, i když v těch ostatních otázkách se hodně potkává se středním managementem, tak je výrazně více motivován přicházet s nápady na inovace, nějaká zlepšení, opravdu jako nové věci, originální. A pak, když se podíváme na učící se organizaci, tak tady ve 2 otázkách naopak zase nejvíc hodnotí střední management. A to je otázka chyby, které jsou způsobeny nedbalostí nebo jsou opakované, tak jsou řešeny adekvátně. A v rámci týmu se otevřeně bavíme o rizicích, o tom, jak je minimalizovat. A tady ty anomálie nám vlastně říkají, že někdy to může být o tom, jak a kdo vnímá změnu. Zatímco top management to často vnímá jako zásadní nějaké transformační věci, opravdu nové, které posunou tu firmu jako skokově dál, tak pro ten střední management ty inovace spíš se odehrávají v roli nějakých provozních zlepšení. Zlepšuji, opravuji to, co nám nefunguje dobře, to, co není efektivní. A samozřejmě pak někdy může dojít k nějakému střetu, co vlastně teda potřebujeme. Potřebujeme spíš jenom zlepšit, anebo potřebujeme nějak se zásadně posunout. Poslední grafy, které jsem vybrala, tak se potom týkají vnímání středních manažerů a jejich práce. A tady máme jeden obrázek, kde vlastně vidíme 2 otázky, ve kterých střední management hodnotí úplně nejníže. Mnohem níže než kdokoliv jiný ve firmě. A to je, pokud jsem dlouhodobě přetížený, mám to s kým řešit. A moje práce je přiměřeně náročná, necítím se být pod trvalým stresem. Vidíme ten obrovský propad středního managementu. To znamená, že střední manažeři jako populace se cítí velmi přetížení, pod tlakem a ve stresu. A když se podíváme doprava, tak zároveň velmi nízko, podobně jako jejich lidé, říkají, náš tým má vytvořené podmínky pro to, aby plnil stanovené cíle. A pokud mi něco pro mou práci chybí, tak vím, jak to řešit. A vybavení, které máme jde s dobou, je moderní, což v dnešním kontextu znamená digitální technologie, umělá inteligence a mnoho dalšího. Takže na jedné straně máme přetížený střední management, který nemá pocit, že by měl dobré podmínky pro svou práci, a v tu chvíli my můžeme přicházet s nějakým požadavkem na změnu, která ale už je nad jejich kapacity, mentální, časové. Můžou ji odmítat už právě proto, že je to vlastně pro ně k tomu jejich provoznímu stresu něco dalšího. Když to takhle vidíš, Petro, je to něco, s čím vy se setkáváte v ORE, nějaké přetížení středního managementu a jak s tím vlastně pracujete? Tohle je hrozně fajn to vidět na grafech, vlastně tu realitu, kterou si každý HR nebo každý top manažer, pokud se zabývá tím, proč ta firma nereaguje přesně tak, jak on by si představoval, tak je super, když to vidíte, proto mám ráda Luthera, protože prostě vidíte, proč se to děje a co je ta konkrétní příčina, protože myslet si, domnívat se, vyvozovat z nějakých svých zkušeností je velmi těžké. Takhle vidíte prostě důvod, proč se ty věci dějí. A přetížení je samozřejmě naprosto běžným standardem nebo odpovědí na otázku, proč něco nefunguje i u nás. A já bych řekla, že ten základní důvod je vlastně ten, který jsem zmínila už na začátku. Jo. Oni jsou opravdu ve velice složité situaci. Jo. Zespoda si zaměstnanci stěžují na neadekvátní mzdy, spoustu práce, nemají třeba někdy všechny potřeby, o kterých si myslí, že by měli mít. Ze zhora top management přichází se skvělými nápady a strategiemi a oni jim nerozumí a nechápou to stejně a mají pocit, že vlastně v obě strany tady nedělají nic jiného, než se snaží jim zkomplikovat život. A jak oni se v tom vlastně chudáci mají vyznat, anebo jak se s tím mají vyrovnat. A je to úplně přirozený, je to naprosto adekvátní pocit. A jediná cesta, protože samozřejmě jsem byla velkou část svého profesního života middle manažerem, tak je to i pocit, který jsem velmi intenzivně prožívala já a pamatuju si, že moje bezprostřední reakce na každou další jako prezentaci nějaký úžasný strategie nebo změny byla, ty vole, co si to zase vymysleli. A omlouvám se všem za výraz, který jsem použila, ale já už jsem ve věku, kdy jsem autentická
A myslím si, že ti lidé to prožívají velmi podobně. A já si nemyslím, že to je jako nějaký super objev, ale mně se velice osvědčilo, když ty lidi do toho zatáhnete, zapojíte je do rozhodování, zapojíte je do plánování, zapojíte je do příprav. Jo. A abych byla velmi konkrétní, tak Bára zmínila Oreu. Orea je síť 20 hotelů, každý ten hotel má svého GMa, general managera. A ten hotel řídí. Postupně nám vznikly jako klastry hotelů, takže general manager má na starosti několik hotelů a v čele těch jednotlivých jednotek zůstávají rezidenti. A rezidenti se vlastně starají o ten běžný provoz. Je to pro nás extrémně důležité, protože to, jak oni dobře se starají o ten běžný provoz toho hotelu, tak jsou spokojení zákazníci. A když máme spokojeného zákazníka, tak samozřejmě pak spokojený i investor. A najednou jsme vlastně zjistili, že po tom sklastrování a po tom, co ty GMové vlastně přestali fungovat v tom běžném denním provozu, tak nám vlastně začaly drobné potíže, které jsme vlastně nechápali proč a proč vlastně ty věci nefungují tak, jak předtím. A zase top management má zjednodušenou zkratku úvahy a říká si, no jasně, tak ty rezidenti nejsou dost dobrý, tak pojďme najít jiný rezidenty. Ale takhle jednoduchý to samozřejmě není. Je to o tom, že my si všichni myslíme, že funguje ta komunikace ze zhora dolů, máme na to nástroje, máme na to porady, meetingy, různý setkání, ale ona často nefunguje dostatečně dobře. A pokud ti lidé nejsou prostě automaticky rovnou zapojeni do toho procesu tvorby a přípravy těch změn, tak tu informaci, kterou k ním dostanete prostě v omezeném rozsahu, někdy nedobře podanou, někdy už s nějakým jako předpokladem a uvnitř a prostě to nefunguje. My teď máme rezidenty vlastně všude, na všech setkáních, na všech strategických mítincích, 4krát ročně děláme vlastně velké setkání managementu. Začali jsme připravovat speciální rozvojové programy jenom pro ně, který prostě jsou zaměřený na jejich roli ve společnosti, ne obecné manažerské dovednosti, ale jejich potřeby. A já vidím, jak to pomalu začíná fungovat. Jo. A ty rezidenti přestali vrtět hlavama a říkat, to je úplná kravina, co jste si vymysleli, ale začali říkat, jo, hele, ale teď my jsme na tom jako pracovali, že jo, my víme, že to je dobrý, jako neblázněte, pojďte do toho, pojďme se o tom bavit, jo. A tohle si myslím, že je jedna z nejdůležitějších jako změn, které jsme udělali pro to, aby se naši middle manažeři lépe cítili a zároveň to samozřejmě výrazným způsobem ovlivňuje výkonnost organizace. Já jsem HR, který jako hodně hledí na jako propojení s biznesem a je pro mě důležitý, abych viděla ten dopad, který HR na biznis má. A z tohohle mám obrovskou radost, jo, protože nikomu nenařídíte, aby se usmíval, nikoho nedonutíte, aby podporoval změnu, pokud on sám nechce. A jediná cesta, aby chtěl, je zapojit ho. Jo, určitě 100% my to budeme dneska ještě zdůrazňovat. A já když z toho příběhu tvýho vlastně zkusím něco zjednodušit, tak je to jednak delegovat, nedržet si ty kompetence jenom všechny u sebe, protože to samozřejmě pak vede k tomu přetížení. Ale druhé poučení, přesně to, co říkáš, když deleguju, tak zároveň ale musím ty lidi pod tím taky zapojit. Nemůžu jako delegovat a držet je stranou, protože oni potom mají jenom omezenou část informací a nejsou vlastně vtaženi do toho tématu. Super, děkuji moc za ten vstup. Pojďme teď si udělat takové malé psychologické okénko. Já zase nezapřu v sobě původní vzdělání, tak jsem tady si půjčila křivku změny, což je model, který původně byl vymyšlen svou autorkou v psychologii pro zvládání nějakých náročných, těžkých životních situací, třeba ztráta někoho blízkého. Ale ten model vlastně se ukázalo, že velmi hezky popisuje prožívání změn nejenom v tom osobním životě, takže postupně se začal přejímat i do toho firemního. A je fajn, když vlastně pracujeme s manažery a se změnou, tak si uvědomit, že každá změna má nějakou dynamiku, vlastně velmi podobnou a že nelze přeskočit ty jednotlivé fáze, naopak je potřeba o nich vědět a dobře s nimi pracovat. Tady vlastně vidíme, že na začátku změn obvykle přichází nějaký šok,
a postupně vlastně máme tendenci to popřít, nějakým způsobem se vymezit v určité změně, cítíme se velmi frustrovaní, že se jako propadneme do fáze deprese, kdy máme pocit, že už není cesty ven, propadá se nám morálka, produktivita, cítíme se velmi špatně a pak teprve postupně vlastně začneme s tou novou situací experimentovat. Zjišťujeme, že se v ní dá nějak fungovat, přijímáme nějaká dílčí rozhodnutí a časem tu změnu vlastně integrujeme. Samozřejmě v tom firemním životě to mohou být vratné změny. Pokud ztratíme někoho blízkého, tak tam nám nezbývá nic jiného, než se s tím nakonec nějak vypořádat. Ale v tom firemním životě i lidé mají zkušenost, že některé změny nedoběhly, nedokončily se, překryly je jiné, nebo se zase ta firma postupně vrátila, takže v každé té fázi navíc ještě doufají, že je cesta zpět. Což zase pro ty manažery klade velký důraz na to, aby v tom byli konzistentní, aby neotvírali vrátka pro to vracení se zpátky, protože tím jen vlastně prodlužují celý ten proces. No a velmi zajímavé je vlastně zjištění, že to se netýká jenom negativních změn, nějakých jako a priori pro ty lidi obtížných. A ono se to týká i pozitivních. Mají vlastně velmi podobnou křivku emocí, byť jsou trošku jiné, na začátku není nějaký šok, spíše tam to nadšení, že to je super, už se na to těším, to bude paráda. Jenže pak přichází nějaké procitnutí, kdy si říkám, aha, tak to vlastně není tak úžasný, jsou tam nějaké chybky, pak začnu vůbec jako pochybovat o té změně, až se dostanu také do fáze beznaděje a říkám si, no ale to není dobrý, teď to možná bylo lepší předtím, sakryš. No, a pak vlastně taky začnu teprve postupně, opatrně jako získávat nějaký optimismus, už začnu vidět ty pozitiva, přijímám je a integruju změnu. Takže zásadní, co jsem chtěla tady tím grafem říct, je, že i když máme pocit, že ta změna je pozitivní, tak i pozitivních změn musíme počítat s tím, že tam budou nějaké negativní emoce, že to není jednoduché. Lidé prostě obecně změny přijímají v tom prvním momentě špatně, protože je to minimálně vykoření z toho, co oni znají, což zase zajišťuje nějakou jistotu, stabilitu. Takže změna mě z toho vytrhává. Ty máš, Petro, nějakou zkušenost s tím, že se těšila na nějakou pozitivní změnu, kdy jsi myslela, že to bude paráda, to tedy jako koupí, hned budou nadšený. A vlastně pak se ukázalo, že to zdaleka nebylo tak jednoduché, jak se zdálo. Já bych řekla, že to platí skoro u každé změny, že se to prostě stává. My jsme jednou udělali, myslím, velkou chybu. Byli jsme v procesu plánování budgetu na další rok a vlastně v rámci toho procesu, který byl náročný z mnoha různých důvodů, a obsahovalo to hodně jako diskuzí a ne úplně pozitivní nálada okolo toho byla, tak jsme se nakonec ještě rozhodli, že upravíme bonusové schéma. Jo. A já se přiznám, že, a teď nechci, aby to znělo jako, že mistr světa Amoleta, ale přiznám se, že už tehdy jsem měla pocit, když jsme o tom začali mluvit, že to jako nemůže dopadnout dobře, jo? Protože v tom tempu, ve kterém jsme to dělali, v té negativní náladě, ve které jsme to dělali, v tom, jak už byli všichni unavení z těch diskuzí a hádek okolo toho budgetu, tak už prostě nemohla vzniknout dobrá myšlenka. Nicméně snažili jsme se maximálně. Nebyl samozřejmě ani čas na komunikaci, protože prostě nová pravidla platí od 1.1. a pustili jsme to ven. A přineslo nám to minimálně jako půl rok prostě velikých jako starostí, následní komunikace, složitýho vysvětlování a myslím, že jsme byli na dobrý trajektorii přijít o motivovanost našich kolegů, která je pro nás alfou a omegou. Pak jsme, a tiše jsme o tom nemluvili v té executive committee, říkali jsme si, jako, že furt jsme se snažili to nějak vyřešit, komunikovat, vysvětlovat a nikdo nemluvil o tom, že jsme vlastně udělali chybu. Jo? A pak jednoho dne při nějaký jako diskuzi, která byla kreativnějšího charakteru, to kolega finanční ředitel vytáhl statečně, protože jako říct si, že jsme opravdu něco pořádně domotali a že to pro nás má důsledky. A myslím, že tím vlastně začal ozdravný proces, protože jsme si to vydiskutovali, vysvětlili, velmi jako jasně jsme si zdůraznili, že prostě tímhle způsobem rozhodování už nikdy probíhat nemůže. Ale jako upřímně jsme tím v podstatě odepsali rok.
Jo. Ne fatálně, ale rozhodně nás to nějakým způsobem významně ovlivnilo. A tohle je veliká lesson learned, kterou teď máme všichni vlastně v hlavách, takže když se blíží nějaký takový strategický rozhodnutí, tak si vždycky říkáme pozor, jako bonusový schéma a jak to dopadlo. Jo? A myslím si, že jako chybami se člověk učí, jako vždycky se nám podaří v té firemní praxi nějakou chybu udělat. Jo? Nikdy nejsme tak dokonalí, aby jsme jako všechno zvládli bez ztráty kytičky, ale je strašně důležitý se poučit. A my jsme šli ještě o krok dál a vlastně jsme to řekli nahlas. Jo? Řekli jsme to lidem, řekli jsme to manažerům, že to byla chyba a zároveň jsme jim taky dali slib, že už to neuděláme. To jako hezký příběh, hezký příklad. A to má pak zase pozitivní výsledky. Že i z chyby můžete něco vytěžit. Rozhodně z toho vyplývá obrovský ponaučení. Za prvé se ponaučit z chyby a za druhé vlastně ty změny neuspěchávat. Mít je jako dobře připravené, nenechat se strhnout tím, že už potřebujeme rychle, máme nějaký deadline, že vlastně tím můžeme způsobit to, že sice to urychlíme, ale jak ty sama říkáš, rok jste vlastně ztratili nakonec ve výsledku. A ta křivka byla v tom Lutheru úplně čitelná. Jo, že jste viděli, že vlastně kopírují ty jednotlivé hodnoty, klima a podobně, to, co se děje. Myslím, že i to je hrozně fajn, že to, že jako uděláme nějakou chybu, není nutně špatně, ale je fajn mít jako vlastně pod dohledem, vidět to, co vidím, to můžu řídit. Můžu nějakým způsobem na to reagovat. Když ty data nemám, tak vlastně jenom doufám, že to nějak proběhne, ale nemám proto žádnou odporu. Pojďme se podívat na to, co pomáhá. Ty už si vlastně, Petro, jednu věc na začátku pojmenoval, to je to vtažení. Já tady mám vlastně teď 3 nejčastější chyby, které vídám nebo slýchám a slýchala jsem, když jsem se u změn nebo na změnách nějak podílela z vnějšku. Tohle jsou věci, nebo 3 věci, které vlastně manažeři mají pocit, že jim pomáhají. A je to velmi pochopitelné, za chvilku vysvětlím proč, ale ve skutečnosti jim velmi škodí při komunikaci změn. Ta první věc je, že manažeři často předem předpokládají, že to bude těžké a že lidé nebudou chtít, což není nerealistické, ono to tak bývá. Ale znamená to, že potom v té své komunikaci se velmi soustředí na rizika, na hrozby, snaží se je prodat opatrně, nějak je ošetřit. A často tam importují třeba vlastní obavy a nevědomky pak zaměřují pozornost a komunikaci hlavně na negativní dopady té změny a na to, jak je ošetřit. Takže ti lidé si potom z té komunikace odnáší pocit, aha, tak to asi bude fakt problém, když to jako takhle říká ten můj nadřízený. A druhá ta věc je, a to si vlastně zmínila, když jsi mluvila o těch rytířích, že ty je takhle úplně nevidíš, tak je to, že samozřejmě manažeři mají potřebu v té situaci změny být pro ty své týmy oporou, ukázat jim, že jsou v tom s nimi, že jsme na jedné lodi. A v té komunikaci pak nešťastně staví na tom my tady náš tým versus oni. Oni vedení, oni HR, oni tam ti ostatní. A snaží se i transparentně třeba pojmenovávat vlastní pochyby, aby ukázali, že to prožívají podobně jako jejich lidé. Ale vlastně si vůbec neuvědomují, že tím naopak prohlubují frustraci a odpor těch lidí, protože ti lidé, kteří nemají manažerskou roli, tak pro ně tohle vlastně znamená, aha, tak i můj nadřízený to nevidí jako pozitivní, i můj nadřízený s tím nesouhlasí, no co já s tím pak mám dělat? Jo? Vlastně je to ještě jako víc usadí v té frustraci. No a třetí věc, o kterou se manažeři mají tendenci opírat, ale vlastně jim taky spíš škodí, tak je právě ten pocit, že mají být zdrojem jistoty a kotvy. A pak se někdy děje to, že vlastně relativizují ten dopad změny. To nebude tak složité, nebo možná to ani nedopadne, uvidíme ještě, nás se to nemusí tak úplně týkat. Dávají tím vlastně prostor u těch lidí pro nepřijetí a pasivní odpor, vlastně brzdí celý ten proces přijetí. A ti lidé si pak někdy říkají, aha, no tak se nás to asi vlastně netýká, nebo to tak jenom na oko uděláme. Jo, vlastně všechny tyhle 3 věci já vídám, ale manažeři dělají v dobré víře. Oni jsou přesvědčeni, že tímhle naopak pomáhají těm svým lidem a nemají ten náhled v tom, že si spíš podřezávají větev. No a co naopak pomáhá, opravdu pomáhá,
Tak první to je to, co už pojmenovala Petra. Přijetí změny za své. Vím, co to znamená, vím proč, věřím tomu a hlavně jsem toho součástí, jsem přizván vlastně už v začátku. A tu změnu podporu a podílím se na ní, protože ve chvíli, kdy já věřím té změně sám za sebe, tak jakákoliv překážka, protože změny nejsou hladké, obvykle se tam jako stávají nějaké problémy, nic nejde tak, jak jsme si naplánovali. Tak ale pokud to přijmu za svou změnu, tak každá překážka je pro mě spíš jako výzva to nějak překonat, zdolat, vymyslet, jak to udělat, to půjde. Jo? Pokud ale ji nepřijmu, tak je to pro mě důkaz, to nefunguje, vždyť je to blbost, jo? Vidíte, že to prostě nejde. Naopak si tu překážku potom vezmu jako důkaz, že to vymysleli, oni to vymysleli špatně. A další věc, která z mého pohledu vnějšího, jako někoho, kdo dřív pracoval s rozvojem manažerů, tak je nějaká jistota v roli manažera. Že manažeři vlastně velmi dobře akcentují svoji zodpovědnost za vedení a řízení týmu. To mají v sobě. Viděli jsme to předtím na bublinkách, že ty manažerské bublinky, ty oranžové, opravdu jsou u nich výrazné, odlišují se tím od všech ostatních lidí, ale méně přijímají tu součást role, že jsou i součástí managementu. A vím, co se ode mě v kontextu toho očekává. Takže to nejsou oni, nějací tam nade mnou manažeři, top management, majitelé, ale jsme to my. A ve chvíli, kdy se nám tohle podaří, vlastně ty manažery posílit v přijetí své role, nejenom jako vedoucího a manažera, ale jako součást širšího managementu, tak najednou máme napůl vyhráno, protože ta rétorika je potom úplně jiná. Z jejich strany směrem k týmu. A přesvědčivost. A poslední je pak jistota v komunikaci, protože samozřejmě komunikovat změnu je těžká věc. Není to moje téma, já jsem si to nevymyslel, přijal jsem to. Ale vyžaduje to už opravdu nějaké pokročilejší komunikační dovednosti. Vyžaduje to mít argumenty, umět vlastně odpovědět na nějaké složité a těžké otázky, které se s tím pojí. Potřebuju umět pracovat nějak s energií, hlasem, vědět, co vlastně škodí a co naopak pomáhá tomu, abych byl přesvědčivý pro své lidi. Stejně tak, které formulace podporují přijetí a které naopak mi to můžou nějakým způsobem naleptávat. A nepředpokládám, tak jak jsem zmiňovala, že předpokládáme někdy, že to ti lidé špatně přijmou. Spíš se ptám, ověřuji, reaguji na to, co říkají moji lidé. A pak vlastně v té změně já můžu být klidná, autentická, přesvědčivá, i když to není moje téma. Protože se můžu opřít o komunikační dovednosti, vím, jak to udělat, zároveň jsem si jistá ve své roli a vím, že je to vlastně dobrá věc, byť samozřejmě nebude jednoduchá. Já mimochodem mám takovou zkušenost, když jsem taky byla u velkého projektu v technologické firmě. Firma velmi rychle vyrostla, díky tomu, že měla jako skvělé manažery, byly to extrémně chytří pánové, odborníci ve svých oblastech. Opravdu ta firma díky jejich know-how a díky té jejich chytrosti rostla, získávala nové zákazníky a jim samozřejmě díky tomu vyrostly ty týmy. A firma si uvědomila, že vlastně trochu pokulhávají manažerské dovednosti za tou expertízou a tím, co oni byli schopni přinášet. A tak pro ně připravila takový rozvojový program, na jehož startu bude Development Centra, pak pokračoval rozvoj, byly tam i nějaké koučovací minikontrakty a další. A my jsme pro ty manažery tenkrát připravili modelovou situaci, která měla být vlastně velmi jednoduchá, taková jako startovací. Měli před sebou partnera, jednoho z lidí ze svého týmu, a měli si ho získat pro nový projekt. A ten partner ve svých notách měl napsáno, že všechno, co mu ten manažer nabídne, je boží, že se na to vlastně strašně těší. Strašně se těší, že pojede na druhý konec světa, protože rád cestuje. Strašně se těší, že se možná naučí nějakou novou kulturu, nový jazyk, protože prostě toho baví. Těší se na to, že to není nějaký stabilní projekt, ale že to je časově ohraničeno, protože je to prostě sprinter. Má rád ty krátké, jasné projekty, které se uzavřou a vidím, že se to povedlo. A měli tam jenom jednu drobnost, nějakou, řekněme, provozní, kterou potřebovali ve svém osobním životě zařídit, aby mohli takhle odcestovat. No a ti manažeři vlastně přišli do té situace přesvědčení, že to bude těžké, že to nepůjde a bylo to slyšet, bylo to vidět. Místo, aby motivovali, tak tlačili. Samozřejmě ta protistrana se proti tlaku nezačala vymezovat a vůbec jim to nepovedlo. Všichni odcházeli z té modelky, no všichni až na malé výjimky, tak odcházeli frustrovaní, že to vlastně ani nešlo toho partnera přesvědčit. Když jsme jim pak ukázali tu roli toho protipartnera, tak
byli obrovsky překvapení a zažili moment kdy říkali, jak je to možný, jak jsem to mohl takhle pokazit. Teď on to vlastně chtěl. A bylo to pro ně strašně užitečné, že vlastně si uvědomili, že jenom to, jak některé věci říkáme, jakým způsobem já si rozehraju tu komunikační situaci, tak tím výrazně ovlivňují chování té druhé strany. No, mělo to samozřejmě happy end, za půl roku jsme se potkali na nějakém follow-up coachovacím minikontraktu a přišli tam úplně jiní lidé. Předtím to byli manažeři, kteří byli v té roli trošku nejistí, měli zkušenost, že když dali zpětnou vazbu nebo vedli one-to-one, takže místo toho, aby odcházel podřízený nemotivovaný, tak byl spíš nakrknutý. A najednou přišli lidé, kteří byli suverénní, sebevědomí, klidní a řekli, teď je to vlastně strašně jednoduchý. Ono to nevyžaduje jako nic moc. Takže to je jenom takový příklad z mojí vlastní praxe. Báro, já se moc omlouvám, ale teď do toho na chvilinku vstoupím. A protože mám ještě jednu milou povinnost a teď se to krásně hodí. Dobře. Protože vlastně jsme u toho tématu a co s tím střední management, jak ho vlastně rozvíjet. A ta milá povinnost, kterou mám, je přizvat k nám na pódiu paní Radku Jordánovou, která je tady dneska mezi publikem. Tak já ji zatím takhle vytáhnu a dám jí čas, protože je to trošku nečekaný ode mě, tak aby se případně zapnula. Super. Ještě poprosím mikrofon, Radko. Dobrý den. Dobrý den. Tak já vás představím. Radka je zakladatelka a CEO Managers Guide, což je agentura, která poskytuje externí HR a rozvoj manažerů pro rostoucí firmy. Zároveň je to akreditovaná koučka ICF a je to v neposlední řadě členka pracovní skupiny Leadership v Inspire Impact Network. A Inspire Impact určitě znáte, to je komunita žen, která mění Česko k lepšímu. A mimo jiné je Radka i bývalá HR ředitelka Smartwings. A proč ji dneska představuju? Protože jsme si pro vás přichystali pokračování toho dnešního tématu, který proběhne přesně za 3 týdny. A Radka se podívá na to téma čistě prakticky. Jak rozvíjet střední management. Tak tolik představení ode mě. Já bych ještě doplnila, děkuji moc za to představení. Bude to hodně navazovat na to, o čem se bavíme dneska. Tady to znamená o tom, že vlastně ta role toho středního managementu je těžká, zároveň v organizaci velmi důležitá a podíváme se trošku víc na to, jak s těma manažerami pracovat, jak je rozvíjet a jak jim pomoct vlastně, aby tu práci mohli vykonávat dobře, dlouhodobě, udržitelně a k nějaké spokojenosti. Perfektní, to je super a strašně moc děkuju za to představení, Radko. A já ještě řeknu, že samozřejmě i na tady ten webinář, který proběhne 17. září, se můžete už teď hlásit. Já dám odkaz tady do chatu a můžete si na něj kliknout, můžete se na něj přihlásit, ještě ho určitě pošleme mailem. A teď vrátím slovo Petře a Báře a na posledních 10 minut, který máme, aby dokončili, co mají připravené. Děkuji moc. Já se budu moc těšit, budu moc ráda, když se připojíte i příště. Tak díky. Také se těšíme a děkujeme. No ale my vlastně už pojďme si to shrnout. Co vlastně tady potřebujeme, když chceme, aby manažeři byli ti, kteří s námi půjdou ve změně a ne ti, kteří budou se proti ní vymezovat a bránit. První, jasně to pojmenovala Petra i ve svých zkušenostech z dřívějška, zapojit je, vtáhnout je do té změny dřív, než se bude komunikovat, dát jim nějakou aktivní roli. Zároveň v tom zapojení a v té komunikaci s nimi je i vybavit argumenty, vlastně tu diskuzi nad tím, proč, jak, co bude těžké, jak se vypořádáme s tímhle, si odehrát už s nimi, aby za svými týmy přicházeli vybavení odpověďmi a jasnou představou, co a kdy a jak se bude dít. No a třetí bod, vzpomeňme si na tu naši křivku přetížení, vytvořit manažerům prostor, dát jim proto čas a kapacity. Protože jakmile ta změna bude přicházet v situaci, kdy jsou extrémně pod tlakem ostatních věcí, tak máme velkou jistotu v tom, že se spíš budou bránit. Je to pro ně něco navíc, co už ani možná nejsou schopni pojmout nějakým způsobem. Samozřejmě čím větší změna, tím větší prostor a kapacitu budou na to potřebovat. No a poslední 4. bod, navazující webinář za 14 dní, vybavit je kompetencemi. Z té mojí zkušenosti jsou to hlavně 2 témata.
První je pomoci jim v přijetí a jistotě v té roli manažera. Jsem součástí managementu, to znamená pracovat s postojem. Než se vám tohle povede, tak nemá z mého pohledu vůbec smysl pracovat na nějakých dovednostech. Protože když budete rozvíjet dovednosti, ale ti lidé stejně se necítí být těmi, kdo to má dělat, tak je nepoužijí. Takže první krok pracovat s postojem a druhý krok potom učit je komunikovat náročná témata, pracovat s jejich soft skills, s jejich komunikačními dovednostmi, s tím, jak vlastně se vypořádat s těmi opravdu těžkými tématy při jejich komunikaci dál. Petro, když to takhle vidíš, ty 4 body, doplnila bys to nějak, nebo doporučila bys ty ze své praxe nějakou další důležitou věc, na kterou určitě nezapomenout, která nám tady třeba chybí, nebo naopak, kterou tam máme, ale ty bys ji vypíchla? Děkuji, já si myslím, že je to jako super seznam, list. Předpokládám, že k tomu bude, pokud teda budeme mít prostor na otázky, tak předpokládám, že k tomu bude otázka, jak to udělat. A protože to není jednoduchý a my jako HRi s tím samozřejmě musíme nějakým způsobem nakládat spolu s top managementem, ale možná na to taky odpoví ten seminář, který bude mít paní Jordánová. Ale napadá mě, že hrozně důležitá role top managementu v téhle situaci, na kterou bychom jako HRi měli vždycky upozornit, je, že top management je zodpovědný za to, aby dal těm middle manažerům tu roli. Jo. Aby zdůraznil jejich význam. Jo. Aby si nehrál na to, že my jsme ty nejúžasnější, nejdůležitější a middle manažeři jenom vykonají. Middle manažeři mají naprosto zásadní klíčovou roli. Musí být podpořeni v té roli, musí být oceněni za tu práci, kterou dělají a musí být jejich role v té organizaci vyzdvižena. A oni pak tím, že dostanou tu sílu, což souvisí s přijetí a jistotou role manažera, kterou si tady zmínila, tak pak jsou schopni s tím dobře pracovat. Jo, super. Za mě je to jako krásná myšlenka na závěr. Jak mám ještě tady obrázek, jo, vlastně, když se nám tohle podaří. Tak jsou to ty rytíři, ano. Tak jsou to ty rytíři, ale ten efekt je, že ta změna není to, co stojí před nimi a mají se tomu bránit, ale změna je naopak to, co oni brání. Protože ano. Je jejich. Přesně tak. Tak, já možná teď zbývá nám několik minut času a věřím, že určitě jsou a budou dotazy. Předpokládám, že budou hodně na tebe, Petro, právě jak jste to dělali. Tak já ukončím sdílení a otevírám diskuzi. Super, moc děkujeme, Báro. Dotazy máme a první dotaz, který není domluvený, skutečně přišel. A týká se naší platformy. Jaké moduly z Luther One platformy Orea používáte a se kterým modulem jste začali? Já doufám, že mi pomůžete s názvy těch modulů, protože já už Luthera nevnímám přes názvy modulů, ale jako parťáka. Ale my jednak jsme začali teda pilotem, jako s implementací Luthera, což je podle mě taky velmi důležitá věc, protože jsme potřebovali tu část firmy, která pak může předávat tu pozitivní message, že to funguje, že to pomáhá, že je to dobrý. Tak jsme potřebovali tu část firmy právě i s těmi middle manažery, aby nám dělali ambasadora přesvědčit. Takže implementaci jsme začali pilotem a začali jsme vlastně s klasickým měřením jako motivovanosti a k tomu jsme postupně přidávali komunikační platformu a myslím, že úplně poslední byly bubliny, ale bubliny jsou pořád jako moc fajn a moc zábavná část toho celého nástroje. Vynechala jsem něco, Báro, Martine? Ještě máte feedbacky? Feedbacky, protože tam je možno potom si vytvářet různé typy feedbacku ve firmě, ať už je to feedback na nějaký konkrétní tým, nebo na cokoliv, spokojenost HR mimochodem. Takže o tom vím, že máte také. Jo. Super, moc děkuju. Máme tady ještě 2 otázky a máme 4 minuty, ale myslím si, že budou poměrně
náročnější na odpověď, tak uvidíme, zkusíme to. Já je sem hodím. A dobrý den. Vize a strategie se dá v dnešním světě odpovědně formulovat na maximálně 3 roky. Přitom každá velká projektová investice do HR a také do středního managementu má návratnost 5 až 7 let. Jak vidíte řešení tohoto problému? Tohle je jako geniální otázka a já jsem za ní velmi vděčná, protože to je realita, kterou se já mentálně v poslední době jako hodně zabývám. To tempo opravdu, jakým se svět mění v souvislosti s AI, s technologiemi, je neuvěřitelně rychlý a samozřejmě se ode mě očekávají nějaké otázky na odpovědi, jako co budou lidi potřebovat nebo jak bude fungovat HR a já jsem zmiňovala v části toho svého povídání autenticitu a já prostě na férovku říkám, že nevím a že nikdo neví a že nikdo z nás prostě nevíme. Jo? Se svojí vší expertní zkušeností si něco můžu myslet a to jsem samozřejmě připravená říct, ale jak to v reálu bude za 5 nebo 7 let, to opravdu nikdo netuší. A já si myslím, že tyhle uvozovky s tou odpovědnou formulací musí v současné době přicházet a zároveň já jsem zvyklá jít do rizika. Takže já prostě investuju do lidí, investuju do projektů a snažím se udělat maximum pro to, abych měla co největší míru jistoty, že to bude správná investice, ale pak si prostě jednoho dne musím říct, že do toho jdu, protože to má dobrý důvody. A risknout to, jestli tam bude návratnost nebo nebude. V současné době, myslím, nikdo z nás neví. Jo, já to jenom podpořím. Za mě je jako důležité ty věci dělat, mít pro ně nějakou strategii, která v tu chvíli mi dává nějaký rámec, dává mi jasný cíl, kam jdem. To, že se ten cíl může změnit, prostě protože svět je dynamický, to je prostě realita. Tam nezbývá nic jiného, než pak prostě zareagovat, plavat s proudem, ale to neznamená, že bych měl už dopředu jako v uvozovkách stahovat kalhoty a říkat, to nemá cenu, no se to stejně všechno změní. No. Vlastně ne, v ten jeden okamžik mě ta strategie dlouhodobá dává nějakou jistotu, kam a jak směřujeme. Neznamená to, že na ní mám rezignovat. Jo, říkáš to velice přesně a zároveň teda ale mám pocit, že jak ráda chodím do rizika, tak zároveň bývám občas nevhodně drzá, tak zároveň mám pocit, že firmy v současné době opravdu jako stopujou to rozhodování. Jo, taky to vidíme. A vyčkávají a doufají, že prostě rychle přijde řešení, ale já jsem naprosto přesvědčená o tom, že rychle ty odpovědi nepřijdou. Jo. A pokud teď zmeškám rok nebo 2 tím, že budu přešlapovat na místě a přemýšlet, jestli se mi to náhodou vyplní, nevyplní, jestli přijde něco zázračného nebo nepřijde něco zázračného, strašná škoda. Je to tak. Nechtěl jsem vám do toho vůbec vstupovat, protože je vidět, že bychom si mohli povídat dál a dál. A možná budeme, možná naplánujeme nějaké pokračování, protože je vidět, že to téma je velmi obsáhlý a určitě by se mu šlo věnovat ještě hodně dlouhou dobu. Každopádně dneska náš čas vypršel a budeme to respektovat. Vidím, že účastníci už se nám odhlašují, protože určitě mají další schůzky a obědy a ten čas, který jsme měli, jsme naplnili. Takže já ještě jednou moc děkuju. Děkuju Báře Daňkové, naší People Science direktorce z Luther One a děkuju i Petře Slabé za to, že se k nám dneska přidala a věnovala nám svůj čas a úsilí. Moc si toho vážíme. Já moc děkuji všem zúčastněním a vám, Báro, Martine, byla to moc prima hodina a já mám vždycky takovou jako hroznou radost z toho, když se něco jako novýho učím nebo se vede debata, generují se myšlenky, tak já jsem si to moc užila. Doufám, že i účastníci. Děkuju. Já také všem děkuju za dotazy. Pokud jsme se nedostali k vašim dotazům, nebojte se, my zodpovědně zodpovíme a doručíme vám ty odpovědi i v offline podobě později, takže nebojte a moc se těšíme na nějaká další setkání. Tak poděkování nám plní chat. A já jenom připomenu, tady na tom odkazu, přes který jste se hlásili, tak bude k dispozici záznam.
bude k dispozici i na našem YouTube, můžete poslat kolegům, můžete se k tomu vrátit sami a kontakt na nás máte, na LinkedInu nás určitě sledujete a další event je teda 17.9. s Radkou Jordánovou, budeme se věnovat stejnému tématu, ale ten úhel pohledu bude rozvoj, konkrétní praktický návody, jak rozvíjet střední management a do konce roku máme naplánovaných dalších 8 eventů, který vám budeme postupně představovat a určitě tam najdete další témata, které vás budou zajímat. Takže ještě jednou všem moc děkuju a mějte se bezvadně. Krásný den.